Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím, jak vytvořit formulář Google, který umožňuje žákovi vybrat si svou úroveň nebo téma. Takový formulář vytvoříme pomocí sekcí. Nyní se podíváme jak. V naší ukázce jsem procvičovací test pojmenovala jako dotazník Umíš to? Název uložíme. Přidáme popis. Uvedeme téma a použijeme k tomu nástroj text. Téma můžeme blíže popsat. Přidáme první otázku. A vybereme rozbalovací nabídka. Napíšeme první otázku a uvedeme možnosti odpovědí. Aby na každou odpověď bylo nastaveno vlastní pokračování, je zapotřebí rozdělit následující oblasti pomocí sekcí. Každou sekci musíme pojmenovat, aby byla nezaměnitelná. Přitom název odpovídá tématu, ke kterému patří, včetně popisu. Tato sekce bude patřit k první variantě, kterou si žák může zvolit z nabídky. Nyní do sekce vložíme otázku. Z variant možných odpovědí pro tuto otázku zvolíme odstavec. V tomto případě požadujeme odpověď žáka vlastními slovy. Protože další sekce, kterou musíme připravit k druhému tématu, je podobná, duplikujeme celou tuto sekci, včetně názvu a otázky. Tím si zjednodušíme práci, protože pouze opravíme název a obsah tak, aby odpovídal druhému tématu. Přidáme závěrečnou sekci pro ukončení formuláře s názvem Sebehodnocení. Do této sekce přidáme otázku a z možných variant odpovědí vybereme lineární stupnici. Je to škála hodnocení, ze které si žák může vybrat svou odpověď. Do prvního štítku zapíše klíčové slovo, které pomůže žákovi v sebehodnocení pro známku 1 a do štítku 2 pro známku 5. Nyní musíme sekce propojit. Proto se vrátíme na začátek. Ke každé možnosti odpovědi žáka přiřadíme sekci, která k ní patří. Zvolíme přejít na sekci podle odpovědi. A nyní ke každé odpovědi přiřadíme správnou sekci. Na konci každé sekce je uvedeno, kam má pokračovat po spuštění testu. U této můžeme ponechat pokračovat na další sekci.
ale v dalších sekcích s variantami odpovědí nastavíme přejít na sekci sebehodnocení. Sekcí sebehodnocení bude test pro žáky končit. Pomocí náhledu zkontrolujeme funkčnost formuláře a vyzkoušíme i odpovědi. Všechna tlačítka a nastavení jsou funkční a formulář můžeme odeslat žákům. Přesto doporučuji jednu vychytávku, a tou je vložení kódu na začátek testu. Učitel tím ovlivní zahájení testu. Formuláře kódy neobsahují, proto možnost zadání kódu nahradíme novou otázkou na začátku testu. Vybereme variantu stručná odpověď. Místo otázky napíšeme zadej kód. Nastavíme vyhodnocení budoucí odpovědi, a to pomocí ověření odpovědi. Pro odpověď můžeme zvolit několik možností, ponecháme číslo. V dalším nastavení zvolíme rovná se. Zadáme číslo, námi zvolený kód, a do chybového hlášení můžeme napsat informaci, kde kód žák získá. Aby kód měl smysl, musí být tato otázka povinná. V náhledu ověříme naše nastavení. Chybné zadání kódu neumožní žákovi pokračovat. Nyní můžeme formulář žákům odeslat. Z náhledu se vrátíme zpět do úprav formuláře. Napíšeme, komu chceme formulář poslat. A zvolíme odeslat. Příště se společně podíváme na tipy a triky do výuky s využitím aplikací G Suite provázaných mezi sebou. Věřím, že jste si oblíbili základní funkce formulářů a tabulek a nyní je budete využívat nejen ve škole, ale i v běžném denním životě. A pokud máte nějaké otázky, napište nám. Dole pod videem je odkaz na formulář. Určitě se k vašim otázkám vrátíme někdy příště. A pokud chcete vědět něco více, podívejte se na webové stránky growwithgoogle.com/proškoly a zde najdete veškeré informace týkající se vzdělávání na dálku.